Co další tady? To čeho dva? Jak? Ježišmarja. Kde máš to víčko? Ty vole, takové díry kole. Kde máš to víčko, kurva? Tady je víčko, tady je víčko. Piče, jak to udělat, aby nevylezlo někam jinam, ta mrtka. No. Ty piču. Viděl jsi, jak vystartoval? Myslím, že mám strach. Myslím, že oprávněný. Taky jo, bordela na tom stole. Tady se nedá pak s žádným pavoukem pracovat. Piču, co mi tu dělal za nářadí? Nechytej se té zdi, nepomůže ti. Ty pičo, slyšel jste štěbetání? No a teď kdo to přitlačí z vrchu? Co mám dělat? Já nevím, ty pole. Pomalu, ne, takhle. No, rotuj s tím papírem. Ne, rotuj s papírem. Ať se otevře jenom část toho. Ježišmarja. Pičo, neho v tom bude. No, dobrý, nech ho takhle. Ne. Utíkej. Jabko. Jak ho tam nahnat? Ty vole, já ho mám strach. Zemí? Nechceš stát? To je debil. Počkej, ho někde zastaví. Kde? Jde na zemi, no.